Ten život taky se mnou se zamotal, když jsem dostavil Liskovant a začal jsem vydělávat prachy, tak to vypadalo, že budu bez starostí a budu jenom cestovat a učit se a dělat si, co budu chtít, ale to prostě tak není. No. Prostě, když to nejmín čekáte, když si myslíte, že stoupáte prostě na Olymp mezi bohy a svítí na vás slunce, na výsluní, že jak se říká, no tak dostane takovou ránu kladivem do hlavy, že prostě koukáte, jak tenhle nový vrata. Takhle vypadal Ivan Jonák v dubnu 2014 po propuštění z věznice. S dcerou Silvií, po které kdysi pojmenoval slavný klub Discoland, se tehdy vedl za ruku. Vypadalo to na rodinnou idylu. Pozor na louži a pojďte. Pozor na louži a jdeš do ní, ty seš tak malý dítě. Střih leden 2016. Jonák změnil barvu vlasů, schodil fousy. Vztahy s oběma dcerami Silvií i Veronikou výrazně ochladly. Obě ho žalují právě kvůli Discolandu. Každé patří čtvrtina nemovitosti, Jonákovi polovina. Dcery po něm chtějí, aby jim dal za jejich podíly peníze. Mají nereální požadavky, že jo. To... A kolik chtějí, můžete říct? No tak Silvie mi říkala 5 milionů. Za tu čtvrtinu její, jo? No. Takže si to sečtěte, takže to by bylo 20 milionů za celý a to jako ta reálná hodnota asi teďka není. Že? Podle posudku, jehož detaily redakce iDnes.cz zná, vyčíslil znalec hodnotu zdevastovaného Discolandu včetně pozemků na necelých 7 milionů korun. Za svůj čtvrtinový podíl by tak každá z Jonákových dcer mohla požadovat něco přes 1,5 milionu. Ve věci Jonákových o rušení a vypořádání zdevastovaného. U soudu se ukázala jen Jonákova dcera Veronika, ta se ale snažila naší kameře co nejvíc vyhýbat. Dohoda s dcerami je vyloučená, nebo myslíte, že je možná? Chtějí to prodat a chtějí prostě jakýkoliv peníze, přitom Veronika konkrétně má dluhy, který myslím, že převyšují tu reálnou část toho jejího podílu, ovšem dohoda s nima asi není možná, protože oni chtějí, jak říkám, nereální peníze. V obnovení klubu už Jonák nevěří. Bývalý Discoland podle něj čeká nejspíš demolice. Jak teď žijete vůbec? No hrozně, jako to je jasný. Máte práci nějakou, nebo co děláte? Podívejte se, za prvý mám invalidní důchod částečný, který nedostávám. Jo, navíc můj zdravotní stav se zhoršil. Peníze taky nedostávám od státu, takže prostě se žiju poctivě jako v mezích zákona, legálně, že jo, ale jako není to jednoduchý, no. No a čím se živíte, jestli můžete říct? Prosím? Čím se živíte? Co vás živí? Co já nevím, Martine, čím se živím? A čím přežíváš? Díky známým. Tak mám hodně kamarádů a přátel. No. Jonák strávil ve vězení 18 let za nájemnou vraždu své ženy. Vinu ale dodnes popírá. Za komunistů se dalo stejně dobře podnikat jako pak. Že? Jezdili jsme jako svazarm po podnikách socialistických a oni nám připravili šrot a my jsme to nakládali a jezdili jsme po každý denní sběrny a 2 koruny za kilo. A to byla 3,5 tuna a naložil se na to až 5 tun železa. Umíte si to představit? Jsme udělali 2-3 fůry denně a já jsem měl za komunistů 10 tisíc, proto jsem měl Mercedesa, že jo? Takže jako peníze jsem měl vždycky. A v revoluci zase tam byli nepoctiví, já jsem byl vždycky poctivý, tak si mě studenti zvolili pokladníkem a představte si, že všechny peníze, které se vybírali proti komunistům, tak skončily u mě v bytě. Protože vlastně já jsem byl pokladník a zároveň jsem byl předseda nezávislého sdružení revolucionářů od sochy svatého Václava, to znamená Václaváka Staromák prostě. Takže ty studenti poslouchali všechno, co já jsem jim řekl. Chtěl bych vám říct, že za 48 hodin se sebralo 12 527 podpisů. Já jsem zabavoval italský mafii auta, abych teda postavil Discoland. Řeknu takhle, vězení to je nezdělitelný. To musí si člověk, ty feťáky, ty cigoše, tam to si musí prostě prožít, ty bachaře, jo, prostě pány nad životem a smrtí, nuly ušlápnutý, který tam prostě vyrostou do neskutečných rozměrů. Oni vás tak zlomějí, že vlastně jenom nějak ten čas vás míjí a vy jste úplně postavený mimo realitu. Podívejte se, já jsem byl, třeba mě pouštěli z klece, že jo? Takže já jsem vlastně dostal opravdu kouř a to vlastně se naučíte být nezávislý myšlenkama
úplně na tom světě okolo, tak křivda, víte, to v člověku přetrvává a já nevím, no, já si myslím, že já prostě jako sedím dál, no, mě ten čas hrozně letí, jo, tam mi taky letěl, protože jsem se dokázal zaměstnat, že jo, sám kvůli sobě a v revoluci zase tam byli nepoctiví, já jsem byl vždycky poctivý, tak si mě studenti zvolili pokladníkama, představte si, že všechny peníze, které se vybíraly proti komunistům, tak skončily u mě v bytě. Protože vlastně já jsem byl pokladník a zároveň jsem byl předseda nezávislého sdružení revolucionářů od sochy svatého Václava, to znamená Václaváka Staromák prostě. Takže ty studenti poslouchali všechno, co já jsem jim řekl. Chtěl bych vám říct, že za 48 hodin se sebralo 12 527 podpisů. Já jsem zabavoval italský mafii auta, abych teda postavil diskolant. Tady nic nedrhlo, tady to fungovalo jak naolejovaný stroj. Drhlo to novináři, že napsali hosti, že tady chodí se střevama v rukou. Tady vidíte třeba, to je ten stereotyp, na kterém prostě novináři stále setrvávají, že mě obvinili jako ale z čeho. Do dneška mě obvinili, podívejte se, zabili ženu a nikdo nic nevěděl. A dvakrát se snažili zabít mě, že jo, mě ustřelili jazyk. Já jsem měl jazyk v kapse a přišívali mi ho vlastně, z kapsy jsem vyndal jazyk, takhle ze mě tryskala krev. Jako ty vrazy byly postavený před soud moji. Ovšem soud je zprostil, že Berdych je nevěrohodný svědek. Řeknu takhle, vězení to je nezdělitelný. To musí si člověk, ty feťáky, ty cigoše tam, to si musí prostě prožít, ty bachaře, jo, prostě pány nad životem a smrtí, nuly ušlápnutý, který tam prostě vyrostou do neskutečných rozměrů. Že. Oni vás tak zlomějí, že vlastně jenom nějak ten čas vás míjí a vy jste úplně postavený mimo realitu. Podívejte se, já jsem byl, třeba mě pouštěli z klece, že jo, takže já jsem vlastně dostal opravdu kouř a to vlastně se naučíte být nezávislý myšlenkama úplně na tom světě okolo. Tak křivda, víte, to v člověku přetrvává a já nevím, no, já si myslím, že já prostě jako sedím dál, no, mě ten čas hrozně letí. Jo, tam mi taky letěl, protože jsem se dokázal zaměstnat, že jo, sám kvůli sobě a sám pro sebe, že jo. Tak 20 let si mě vychutnávali a proč se mám jako o tom bavit, jako nebo já nevím, já respektuju vaši práci, ale já na tom nevidím nic zajímavého. Dáma, s kterou žiju, to je jedna z mých dávných lásek vlastně, která se mnou žila, než by mě zavřeli. A jako vlastně miluje mi dodnes, no tak. Protože já jsem se nikdy s žádnou ženskou nehádal, prostě vždycky jsem se jí snažil pochopit a byla se mnou šťastná. Dá se říct, že každá, jako dokonce to prostě veřejně prohlašovali, což ženy nedělají, kdyby to tak nebylo. Já nepotřebuji mít nějaký peníze nebo tohle. Mám auto, že si dojedu nakoupit a já nevím prostě kam potřebuju a prostě mám dítě, s kterým se dívám na pohádky a žvatláme tam a pak ho zase třeba nemám, tak se mi po něm stýská. Tak asi zhruba prostě bych chtěl být s ní a s Laurinkou, no to je, ale co bude jako to se přece nedá říct, jo. Komu Bůh důvěřuje tolik, že mu sdělí své plány do budoucna, že jo? I když teda existence Boha je velice pochybná, že jo? Kde bydlí, jakou má adresu, jaký má PIN a tohle, já nevím, že jo. Vlastně, vemte si, Bůh nás stvořil k obrazu svýmu, že? A kvůli tomu se nepohod s ďáblem, protože ďábel nenávidí sex, Bůh ho miluje, že jo. A když nás stvořil k obrazu svýmu, tak chce, abychom se množili, že jo. Proto nám dal orgasmus jako ukázku nebe už na zemi a myslím si, že většina církví to vykládá nesprávně a vlastně tak, jak to není.
ten orgazmus je vlastně v nebi, budu mít trvalý orgazmus, jinak by to nebe nestálo za to, abych seděl po zbytek věčnosti na bílém obláčku v bílý košili a zpíval haleluja. To jako není můj sen, že jo, to radši půjdu do pekla a budu tam prostě mezi svýma známýma a bude mi dobře, že jo.